na Gizu. Ahoj! Smí se jít z ostatními modelovat stratenými. Pak za ní dnes přišel Honza, řekl Jano, pojď se klouzat. Klouzačka, ruce nahoru! Jezdí dolů otočka, si hrát už jen spolu. Olala, plakat by velká holka a naposledy olala, kolínka si otřela. 3, 2, 1! Zase to vyšlo, s tou kapelou to vždycky vyjde. Tleskáme, super! Kapela Myš a Maš.